Ahoj, jsem Zuzka Bartušková, jsem účetní a daňová poradkyně. Milí přátelé, já bych vás chtěl přivítat u dalšího dílu našich rozhovorů na téma, jak podnikají profesionálové. Mým dnešním hostem je profesionálka, která dělá čest své profesi, účetní a vlastně dneska už i daňové poradkyně, Zuzka Bartušková. Zuzko, vítej, díky, že jsi udělala čas na tohle rozhovor. Díky za pozvání. A možná bych teda, Zuzko, začal tím, co jsem začal v úvodu. Ty jsi vlastně účetní daňová poradkyně. Kdybys třeba jenom stručně nastínila pro lidi, kteří nejsou tak znalí toho rozdílu, jako v čem se vlastně liší tady tyhle ty dvě specializace. Jasně, Roberte, ten rozdíl úplně nejzákladnější je v tom, že daňový poradce musí složit odborné zkoušky, které jsou teda opravdu velmi náročné. Oficiálně komora uvádí, že úspěšnost do 20%. Takže jako jsou opravdu hodně těžké i pro profíka. Ani lidi, kteří mají čerstvě vejšku, je neudělají. Takže má složenou náročný profesní zkoušky, je zapsaná v seznamu daňových poradců a kdokoliv, kdo má pochybnosti, jestli někdo je opravdu daňový poradce, když to o sobě tvrdí, tak si může najít stránky komory daňových poradců www.kdpr.cz a tam jsou zapsaný všichni registrovaní daňoví poradci. Je to asi rozdíl jako mezi právníkem a advokátem. Advokát je taky zapsaný vlastně v komoře, má složený profesní zkoušky. Zatímco účetní, pokud je prostě profese, kterou může někdo dělat jako zaměstnanec a jinak je to živnost vázaná, když prostě máš vzdělání ekonomického směru a nějakou kvalifikaci anebo ručitele, tak ji můžeš dělat, ale v podstatě nikdo tam jako negarantuje, že jsi složil nějaký vstupní zkoušky. Jasně. Možná ještě bych se tě zeptal na jakou možná trošku okrajovou věc, controlling, jestli vlastně spadá vlastně do toho, co ty děláš, to je vlastně další taková účetní specializace. Ne, controlling je trochu něco jiného. Controlling určitě nedělají daňoví poradci, nebo pro ně, jako některý to může dělat, ale jako další oblast. A controlling má blíž k, řekněme, auditorům nebo k finančním, k ekonomům, který se zabývají controllingem, takže ne, je to něco jiného. Takže to už je oblast, do které ty nezasahuješ. Já bych řekla takhle, nějaký základní, řekněme, finanční analýzy, plány cashflow na takový úrovni, řekněme, běžný, základní, kterou využije freelancer nebo malá firma, tak to určitě zvládáme a zvládne to, účetní by to měla zvládat. Možná ještě k tomu rozdílu, jako účetní je primárně orientovaná na účetnictví a daňový poradce na daně. Není výjimka, že daňový poradce neúčtuje, prostě se tím nezabývá. Jasně. A je odborník klidně jenom na jednu konkrétní daň a fakt pak zná všechno. Zatímco účetní má jako širší záběr. Dobrá, tak díky za to úvodní vysvětlení vlastně těch specializací. Pojďme vlastně k tomu, proč jsem tě vůbec oslovil k tomu rozhovoru. Mně se na tobě strašně líbí dvě věci. Jedna, která, že děláš osvětu, v té své profesi znovu publikuješ, máš vlastně kurz, ke kterému se ještě asi dostaneme také. A kdykoliv vidím nějaké téma třeba na sociálních sítích, mám těch přátelích, takže vidím, že se vyjadřuješ vlastně odborně vlastně třeba k nějakým nepřesnostem, nebo jakoby děláš v podstatě hodně činností, které pomáhají lidem lépe chápat účetnictví a vlastně ty problémy kolem daní. A líbí se mi, s jakým to děláš zápalem, to je ta druhá věc. Tohle je vlastně rozhovor, který má do značné míry být třeba inspirací pro lidi, kteří se uvažují, kterým směrem se vydat. A bych se chtěl zeptat na začátek na jednu věc. Já jsem dneska viděl takovou přednášku, kde ilustrátor povídal o tom, že lidi si většinou představují tu práci ilustrátora jako strašně zábavnou a zajímavou a ve skutečnosti je to poměrně velká dřina. A řekl bych, že v účetnictví si to lidé představují přesně naopak, že vlastně si to představují jako velice fádní, nezáživnou činnost, přesto ty si důkazem, že se to dá dělat značením a zajímá mě nejdřív tady tahleta pocitová věc, jak vlastně, jaký je ten faktický průběh té práce, ty se hrabeš vlastně ve fakturách, v papírech, ve výkazech, v tabulkách, dokážeš se u téhle činnosti dostat do nějakého flow, jako užívat si tu práci, jako jak to prožíváš? Jasně, Roberto, jako baví mě to. Já si myslím, že účtařina jako jakákoliv jiná profese není věc, která se dá dělat 10 a víc let. A myslím si, že ani 5, když tě jako nebaví.
A takže mě to baví, ale samozřejmě a je to zábava, ale jak si sám říkal, jako 80% té práce jsou prostě tabulky a výkazy a Excel je tvůj kamarád a musíš... Někdy jediný. Někdy ne. No jediný, rozhodně velmi dobrý. A musíš prostě k tomuhle mít vztah. Pokud jsi prostě vyloženě od narození rozený kreativec, který prostě musí mít každý dvě minuty změnu a nic nezopakuje, tak asi nejsi dobrý materiál na učení. Takže prostě takový ten metodický, analytický typ. A pokud jsi metodik, analytik, já myslím, že jako hodně třeba, byť se to lidem nezdá, tak k učtařině mám blízko třeba programátorská práce. Jo, tam prostě taky. Ty musíš rozumět, a učitnictví se nedá učit mechanicky. To je jako strašná chyba začátečníku, že se to naučí, jako snaží podvojní učitnictví jako šprtat z paměti. Tam musíš mít jako analytické myšlení a chápat vazby. Něco jako když programátor se učí programovací vazby, jazyk a pak ho umí aplikovat. Tak učitní funguje stejně. Naučí se prostě základní pravidla a musí je umět aplikovat prostě trošku správně, jo? Ale není to úplně tak dogmatický a rozhodně to není nuda. Ale, a jako i se prostě učitní strašně jako zasněju, když na to přijde, ale jako je fakt, že jako gro té práce je prostě, musíš být schopný dělat nějakou rutinu, kterou opakuješ, že jo, nemůžeš si říct, že až 20. denní přiznání, že to už si dělal a uděláš ho jinak, jo. Jasně. Dobrá, takže díky za tu odpověď. Je to v tom hodně vidět, v tom, co publikuješ a tak, že tě to baví, takže to je skvělé. A zajímá mě dál, vlastně jak ses dostala k podnikání, přece jenom jako hodně účetních v podstatě skončí někde ve firmě, dělají dlouho pro jednu firmu, relativně málo účetních jako si založí, vy máte SROčko, vlastně jste dva jakoby partneři, spolumajitele. A jak jsi se vlastně dostala k podnikání a vůbec jako k tomu, co dneska děláš? Jaké byly ty začátky? Jasně, ty začátky byly takové, jako já jsem už od dětství věděla, že chci být učitní a tak jsem jako tomu podřídila jako vzdělání a další. Jako ne, počkej, tak... můžu ještě tě zavřešit, jak jsi mohla od dětství vědět, že chceš být učitní? Ale, to jako je dost originální, ale ještě nikdo mi tohle neřekl. Takže... Tak jako když jsem byla úplně nejmenší, tak jsem chtěla být vědec, ale to učitní teda bylo, někdyž bylo zhruba mezi 10 až 13, tak naši měli firmu, měli velký obchod s krmivem pro zvířata a rozváželi to po republice a mě prostě hrozně fascinovaly všechny ty papíry, doklady, ty DPHčka, silničky, jako z pohledu toho dítěte mi to přišlo fascinující a jako v létě, když byly vedra, tak ostatní děti byly u vody a na tábore, já jsem s tátou se pařila v dodávce a těšila jsem se, až složí to zboží a budu moc dát razítko na faktury, to jsem prostě měla hodně. Takže to byl ten první kontakt, takže věděla jsi, že chceš být účetní. OK, co byl ten další krok? Hele, ten další krok byl, že jsem si celkem konvenčně jako říkala, že se musím nechat zaměstnat. Já jako taky nejsem úplně jako člověk, který by šel do rizika, do neznáma, tak jako konvenčně ta společnost to vzdělání vychovává zaměstnance, takže jsem šla tou cestou, kam tě vede to vzdělání. Nechala jsem se prostě zaměstnat, odešla jsem teda z rodného města do Prahy kvůli prostě nedostatku pracovních příležitostí. Tam jsem dělala účetní, pak jsem přešla do větší firmy, pač mi to v té malé už přišlo nudný, že už všechno umím a pak v té větší už jsem se taky nudila a začaly mi vadit takový ty korporátní pravidla. A to jsem si ještě pořád myslela, že důvod, proč jako se mi nelíbí některé věci, jako že nemůžu rozhodovat, řídit si to podle svého, že to je jako tím, že jsem nenašla správný zaměstnání. A začala jsem se jako schánět po těch inzerátech a když už mi asi pátý personalista řekl, víte, jste jako úplně nejlepší kandidát, ale my vás nevezmeme, protože vám 30 a jste strašně stará. Tak jsem si říkala, že v tom bude nějaký zakopaný pes a že nějak jako intuitivně jsem tušila, že asi chci podnikat, ale že se bojím, že neseženu zakázky, vůbec jsem nevěděla, jak se to dělá, jako kam se na ně chodí. A vlastně v tu chvíli... Kam se na ně chodí? Tak jako... Asi ne jako do lesa na huvy. A takže kde, jaká byla ta první zakázka, která ti vlastně umožnila... No, asi počítám, že jsi začínala teda na volné noze, že jo? Začínala jsem na volné noze. Myslím si, že je to dobrý začátek pro každého, kdo chce podnikat. Určitě není dobrý začínat SROčkem, vyjma hodně specifických oborů. A začalo to tak, že mě oslovil bývalý kolega z toho korporátu, kde jsem pracovala, že má IT firmu a že by potřeboval účetní jako na poloviční úvazek, protože ta jeho prostě nějak skončila a on jako je v tísni a potřebuje udělat přiznání a nemá jak. Takže vlastně jsem začala jako zaměstnanec na poloviční úvazek, to mi dalo takovou tu jistotu, že jsem neměla jsem už poru 6 měsíčních platů, prostě fakt to bylo takový
Docela i jako rychlost, protože to bylo fakt 20. října, mi přišlo, že je to strašná nuda. 21. mě oslovil tenhle ten známý a 25. jsem šla na živnosták, dala jsem si ho k narozeninám. Takže vlastně jsem měla takovou jako poloviční jistotu, že to zaměstnání mi pokrylo jako základní životní potřeby, jako fakt takový to jídlo a bydlení. Hmm. A podnikání už jsem věděla, jak že prostě... Jak byla jakoby sama na sebe, než jste se s Martinem rozhodli, že vlastně založíte nějakou společnost spolu, že začnete podnikat jasně. Společně? Já jsem živnostenský list jsem měla od 2010, to bylo na podzim, tak první zakázky byly tak nějak od 2011 spíš až. A ve 2014 na začátku jsme začínali SROčko, to už jsme prostě cítili. Ono, když chcete být dva lidi, jako který jsou oba dva řídí a oba dva rozhodujou, tak v té živnosti se to špatně jako uchopuje. Samozřejmě. Mhm. Díky, možná tady od tohle bychom se mohli odpíchnout dalšímu tématu, a to je vlastně použití SRO firmy v podnikání volnonožce. To znamená, kde podle tebe je ta vhodná hranice, kdyby člověk měl už uvažovat o založení SROčka, pokud je freelancer, má řekněme relativně vysoké příjmy, takže tam jsou nějaké daňové důvody, ale jak to vidíš ty, jako co obecně radíš třeba klientům, kteří přijdou a řeší založit SROčko nebo zůstat na živnosti, jaký je tvůj názor? Hele, jeden ten důvod, jako si řekl sám, když ty příjmy už jsou natolik vysoký, že ono od určitý míry to zdanění freelancera už není dobrý. Kde je podle tebe ta hranice obecně? No hele, já to řeknu za sebe, pocitově mě přišlo jako freelancer být plátce DPH strašný riziko. Ale, anebo mít i zaměstnance jako na brigádníka. No, přišlo mi to riskantní v tom, že prostě kdybych tam někde něco nezvládla, tak prostě to neomezené ručení a podobně, že by mě prostě strašně mohlo jako zdrtit. A když to řeknu jako vyloženě daňově... Možná ještě klidně to upřesně, jak to myslíš, jako neomezené ručení jako státu za to DPH? Nebo, no jasně, prostě nebo... já nevím, vypadne ti zakázka, nebudeš schopný zaplatit DPH, anebo já to řeknu ještě jako tvrdějc, prostě budeš chtít mít zaměstnance a teď prostě ti přijde kontrola z úřadu práce, třeba závistivý konkurentí tam klidně pošle nebo někdo a teď jako to fakt tam jsou strašné pokuty, ale za úplně strašné prkotiny, jo. A někde... Fakt je ten, že zase volnoložci většinou ty zaměstnance nemají, jo, takže spíš... Ale hodně mývají brigádníky jako na dohodu, to jako se zase musím říct, s tím se zatkávám. Mm. Jo. Z hlediska těch příjmů, kde si myslíš, že je ta... Ale já si myslím ročně obrat 2 miliony a vejš, už to stojí za to minimálně začít počítat a uvažovat o tom. Jasně, super, děkuji za upřesnění. Už kvůli jako nastavení limitů, že jo, paušálních výdajů, které... Jak když bude vlastně volnonožec uvažovat o tom, že by teda přešel na to SROčko, s jakými má počítat jako náklady... na, řekněme, zprávu, kdyby to třeba svěřil vám, nebo nějaké podobné firmě, nebo účetní, řekněme, jaké jsou zhruba běžné náklady na trhu a případně, co zásadního se pro něj změní, pokud přejde na to SROčko. Jasně. Já myslím, že pro hodně freelancerů je nejzásadnější rozdíl v tom, že SROčko opravdu musí jít podvojné účetnictví a jestli jako... Takže to vyžaduje víceméně. Vyžaduje to prostě mít účetní. Jako pokud to neumíte, tak to nevymyslíte. Já lidem, když se o tom bavíme, tak z legrace říkám, že průměrně inteligentního člověka, který má aspoň trochu vztah k papíru, naučím daňovou evidenci za víkend a paušální výdaje za 3 hodiny. A tak podvojné účetnictví se za míň jak za půl roku intenzivního studia nenaučíte. Jasně. A to ještě musíte mít k tomu trochu vlohy, abyste to zvládli za půl roku, myslím. Takže tam fakt jako musíte počítat s účetní. Jako tam neexist... Jaké jsou třeba podle tebe takové běžné náklady, se kterýma počítat, jakoby, když beru, že ten člověk je freelancer a uvažuje, že by se založil SROčko? Hele, ono se to asi trochu liší regionálně a může se to, nebo ne asi, ale určitě to, jako vím, že účetní stojí jinak v Praze a jinak někde na vesnici v Jihočeském kraji, tak odkud pocházím, tak mám představu, ale řekněme, počítej roční náklad v řádech tisíců, no. Super, děkuji za upřesnění. Jako neřeknu ti přesný číslo, záleží, co ten člověk dělá, kolik má faktur, jako, co si taky najde za účetní, ale když řeknu prostě v řádu tisíců. V čem bude ta, když si představí, že ten freelancer má jakoby nějaký výdajový paušál, to znamená vede si jenom nějakou evidenci příjmu, jednou za rok dělá daňové přiznání, v čem je podle tvých zkušeností ta hlavní změna, která ty lidi zasáhne v momentě, kdy přesunou tu činnost na to SRO, jako v čem je ta hlavní změna, řekněme ta administrativní?
že nesmí bordelit papíry, když to řeknu otevřeně. Jako freelanceri, kteří jedou na paušál, tak opravdu si sledují někde, mají třeba i nějaký dobrý software, což považuji za rozumný řešení, sledují si tam příjmy a pak mají paušální výdaje a tím to pro ně končí. A v tom podvojném účetnictví, pokud nechtějí strašně zdaňovat, tak opravdu musí sledovat všechno. A hlavně i věci, kterým jako přijde, že to s tím nesouvisí, tak ty účetní jako nosit. Jo? A ona najednou po nich začne štít smlouvy a tak se zjistí, že nejsou. A to je docela problém. Jo? A tak. Takže jako v tom, že najednou, jako je to těžší, musím říct, to mám vypozorováno, je těžší pro kreativní profese, než pro technický profese. Jo? Jako mám vypozorováno, že projektanti, když poprvé jednají s účetní, tak už přinesou destičky a tady mám písemný smlouvy, tady mám dokumentaci k tomu všemu, co se dělalo. Jasně. Tady mám složený doklady a tak já řeknu, dobře, tak děkuju a tady to podepište a můžem začít. Jo. A zatímco fakt ty kreativci, co jsou jako hodně jako někde hlavou v nebesích, tak prostě ty opravdu ani výpis účtu třeba doteďka neukládali nikde, jo? Že prostě jasně. Jako už to, že jim řeknu a každý měsíc výpis účtu mi musíte dávat, je pro ně novům. Zuzko, díky a v druhé části našeho rozhovoru bych se tě rád zeptal ještě na nějaké další tvoje aktivity. Zuzko, my jsme se bavili o té správě vlastně toho účetnictví do nějaké externistu jako si ty nebo vaše společnost. S tím souvisí další moje otázka, jak laik může poznat dobrou účetní. Co jsou podle tebe ty atributy, na které se dívat, když si vybírá na tom trhu? Co jsou, protože je opravdu obrovská škála vlastně lidí, kteří tuhletu službu nabízejí. Já jsem v podstatě studoval ekonomku, měli jsme 5 let účetnictví, takže bych teoreticky mohl být klidně taky účetní. A samozřejmě ho nedělám, protože jasně. Je to fakt oborově už úplně mimo toho, na co se zaměřuji dnes, ale dokážu si představit, že jsou obrovské rozdíly mezi lidmi, kteří tuhletu činnost dělají. Já vím, že ty ji děláš dobře, takže mě zajímá tvůj insight, vhled do toho, jak poznat dobrého profesionála ve tvém oboru. No Robo, teď si řekl jednu věc, kterou já vnímám taky v tom našem oboru, že hodně účetních jako účetní mají to obecně tendenci sami sebe podceňovat a podceňovat svůj význam a přenáší to i na ty podnikatele. Takže jako účetní je taková, jako když ženská na mateřský nechce vyloženě vytírat schody, tak si přivydělává účetnictvím. A tím to jak... ne, až tak. No, potkávám to častíc, než bych čekala, ale... Takže jako je to někdy a zároveň pro laika, jak si sám ukázal, je to těžký poznat. Takže jako doporučuji vždycky se o to účetní zajímat. A zajímat se o její jako profesi, praxi. Já si rozhodně nemyslím, že by jako freelance účetní měl začínat někdo s nulovou praxí. To prostě není místo, kde je prostor pro učit se metodou pokus omyl. Ono to pak, když dostanete sebe nebo klienta do kriminálu, tak je to moc drahý mu omyl. A takže určitě by měla mít nějakou praxi, minimálně tu zákonnou, prostě 5 let. A jako rozumnou praxi, jakože ne, že zadávala v korporátu faktury do SAPu, to není praxe účetní, to je praxe dobrý sekretářky. Jasně, takže a reference, to je první bylo? Určitě praxe, se zajímat, praxe, jako reference. Hodně dobrý je, když vám účetní jako doporučí kolega, který mu důvěřujete, že má dobrý odhad a že má z ní dobrý zkušenosti, ale i tak se můžete spálit, protože prostě lidi mají různý kritéria, co je dobrá účetní a ne vždy je to profesionalita. Jo. Někdy to jsou taky kritéria, jako že zvedá telefon ve 3 v noci, jo, což jako o kvalitě práce nic nevypovídá. Jasně. A určitě věřím, jako si myslím, že účetní, jako to je trochu jako když vybíráš doktora, si myslím, že je to hodně podobný, tak jako sejít, minimálně jednou osobně si s ní sejít a trochu dát na to, jestli si lidsky sednete, protože prostě si myslím, že když si lidsky nesednete, tak je lepší do toho nejít. Do jaké míry má třeba smysl se zajímat o to, v jakém programu třeba účtuje, protože předpokládám, že podobně jako když člověk jako chce změnit nějaký důležitý software, tak by se měl zajímat o nějaké data liberation, to znamená, jak jednoduchý ty data vytáhnout a přenést třeba do nějakého jiného systému. Takže do jaké míry je tohleto důležité? Do jaké míry v podstatě se stačí spolehnout na to, že existují nějaké tištěné výpisy, uzávěrky a tak dál a ty se můžou přenést vlastně k jinému účetnímu a do jaké míry je důležité, aby ten člověk používal třeba nějaký jako program, který je standardem a vlastně může na něho někdo navázat. Jasně.
Já si myslím, že není to úplně stěžení pro klienta, pokud je to takový, že to účetnictví jako celý svěří a jako rozumný moderní účetní program dneska umí exporty čehokoliv do PDF a do Excelu. A to je to, co toho klienta zajímá, s čím on dál pracuje. Prostě s Excelem, který je volně měnitelný. Pokud mu ta účetní v dnešní době řekne, že má program, který mu neudělá export do Excelu, tak pracuje v DOSu a trochu bych přemýšlela, jestli jako opravdu mi to nevadí. Jo. Je to prostě příliš oldschoolový prostě řešení. A jinak jako obecně, pokud třeba ten klient sám používá nějaký fakturační program, tak spousta z nich podporuje exporty do známých rozšířených účetních programů. A účetní to šetří strašně práce a klientovi peníze. Mm-hmm. Takže jako je dobrý se na tohle dívat. Prostě jako je to jeden z těch atributů, na který se myslím si, který pro toho klienta má smysl v tom, že on ve finále uspoří peníze. Mm-hmm. Děkuji za upřesnění. Dále bych se tě zeptal na věc, která možná trošku souvisí s tímhletím. Teď je obrovské téma, je samozřejmě elektronická evidence tržeb, v podstatě plátce DPH čekají takzvané kontrolní hlášení. Tvůj pohled jako odborný, řekněme, na tuhletu tematiku, bude to velká změna pro tvé klienty? Ale já myslím, že bude. EET ještě není jisté, kontrolní hlášení kontrolní jisté už je. Jisté je, no. Kontrolní hlášení bude. Já myslím, že kontrolní hlášení bude hlavně práce navíc pro účetní a pro klienty v tom smyslu, že pokud doteďka nosili kvartálně, protože vlastně právnické osoby všechny kontrolní hlášení budou dělat měsíčně, kvartálně jenom fyzické osoby, tak budou muset dávat doklady měsíčně, což pro některý může znamenat kor, pokud jsou zvyklí předávat doklady papírově, tak prostě další nějaký časové ztráty. A bude to nějaký další prostě němrání se v dokladech. A elektronická evidence tržeb, tam si jako myslím, že naopak je spousta starostí navíc pro ty klienty. Já jako v oboji vnímám docela, musím říct, profesně negativně. A no, jako, já jako v jakém smyslu pro ty klienty? Já si myslím, že je to zbytečná administrativa, která zaměstná spoustu úředníků a přitom ta kontrola, kterou to má zařídit na krácení daní, už v dnešní době s dnešními nástroji jsou finanční úřady schopny udělat. Jinak a bez toho, aniž by si vymýšleli nějaký takovýhle věci. Jasně, super. Děkuji za upřesnění. Zuzku, úplně na závěr se ti chci zeptat na tvůj kurz. Ty vlastně v rámci těch osvětových činností, kdy jsi mimochodem napsala i velice zajímavý článek Daňové minimum pro náš blog, který doporučuji. Teďka máš novinku, kurz Začněte podnikat připravení. Co se účastníci toho kurzu dozví? Hele, kde se můžou přihlásit? Ty máš vlastně stránku účetnictvíbezstarosti.cz. Jo, a tam, je tam, teda jsou tam kurzy, vždycky se tam snažím vypsat všechny kurzy, které dělám já, anebo i třeba ve kterých školím pro agentury. Musím říct, že neberu agentury, které mám pocit, že by to klientům nic nepřineslo, takže fakt budou kvalitní. Tenhle ten kurz je určený přímo freelancerům nebo lidem, kteří začínají? Jo, tohle je kurz určitě speciálně pro freelancery, pro konkrétně pro OSVČ, jako není tam řešeno SROčko. A je to kurz pro lidi, kteří teprve chtějí začít, nebo fakt čerstvě začali, jak se říká, ještě jim neusnul inglos na živnostňáku. A třeba i absolvovali tvůj kurz, protože vlastně mě to jako hodně inspirovalo, takový, že ty máš vlastně, jak říkáš, tu podnikatelskou abecedu. A mně tohle přijde jako jeden střípek té podnikatelské abecedy, aby jako lidi uměli tohle. Takže myslím si, že u tebe se naučí něco a u mě se naučí takový to, jako, co mají čekat za administrativu, co prostě teď mám živnosták, eventuálně pro ty, co ho ještě nemají, tak se dozví, jako, jaký potřebujou, kam si pro něj mají jít. A jako teď mám živnosták a co vlastně jako mám řešit, co po mně chce stát, takže jako to, jako, co musíte vůči sociální správě, zdravotní pojišťovně, finančnímu úřadu, jako opravdu ten čerstvý freelancer, prostě, který si myslí, že nemusí nic, tak aby jako opravdu byl připravený. A já musím říct vlastní zkušenosti nebo profesní, že nejvíc doměrků daně, pokud zbytečných, je prostě z neznalosti. Pokud teda odmyslíme úmyslní podvodníky, který to ví, že podvádějí, ale jako fakt jsou to obrovské pokuty z neznalosti. A mám zkušenost, že ty lidi jako pro podnikatele freelancera je nejdůležitější poznat okamžik, kdy se mají poradit s účetním. A to si myslím, že tenhle kurz je na to připraví. Paráda. Zuzko, doufám, že to naše diváky inspirovalo. Tobě děkuji za rozhovor a doufám, že ti vydrží to nadšení pro ty osvětové aktivity, protože to je strašně důležité, že tohle to děláš a že pomáháš lidem lépe podnikat. Díky. Robo, děkuji moc.